lidi, já si tam u nového videa. 6 dní teďka nebylo video. To bylo kvůli tomu, že teďka jsem trošku nemocný. Mám rýmu, mám takový oko špatnou teďka. Jo, mám tady opening, který jsem si pro vás nechal, jo. A nebude úplně, ty dva poslední nebudou teďka na video. Jo, promiňte, ale prostě nebude to na video. Nezlobte se, fakt to jako nebude. Já vím, že se mi třeba můžete zlobit, ale jo, dlouho nebylo takové video. Fakt, tady to bude trošku delší video. Jak vidíte, tak farmil, to se bylo nějakých těch rainbow coinů. Ale teďka jdeme se otevřít ty kifty. Takže jdeme všechno otevřít najednou, protože jako docela jo, jo docela to dostávám. Melon Simondu, není to špatný. Není to úplně nejvíc. Jo. Já jsem strašně blbec, protože jsem dneska farmil a já jsem s tom pořád jako šedavý. A mám pro vás dobrou zprávu a to, že asi nevím, no budete určitě po prázdninách. Teďka bude mít velký prázdnic, co chodí do školy, tak budu mít někdo prázdniny. Jo, bude to 60 dní. A já se na to strašně těším, protože teď pak už budou videa lítat jedna báseň. Jo, fakt jako jedna báseň budou lítat i videa, jedno za druhým. Prostě úplně kvalitní videa. Doufám, že jste určitě už za mě zadal odběr, protože fakt chci aspoň došáhnout těch 1000 odběratelů, jo, ještě jsme od toho fakt dost daleko, ale prosím dávejte lajky, odběry, jo, kdyby se nám to fakt nelíbilo to video, jo, tak jako nevím, co vám je, protože Roblox je dobrá hra, jo, a fakt jako budu jí hrát ještě dost dlouho. Kdybyste slyšeli můj stůl, tak já jsem teďka trošku drkl, protože a teďka se tady jdu uložit svoje džimy. To jsem blbec. Já už vlastně nevím ani, jak se to píše do teďka, já už vím. Jak už nevím, fakt. Nevím. Nebíš na cestem. Nebo takhle prostě. Já nevím, já jsem blbec asi, ale já jsem prostě blbec, jo. Jo. Takhle to bylo, ne? Aha. Já jsem se vyndával. No, 17 bilion zdal do banky přes 100 milionů. To někomu z vás rozdám. Budu tam zapnutý komentáře. Napište mi tam vaše niky. Já se vás, vy mi tam pošlete do Robloxu. Ta spíš friend request, já vám to přijmu, dám vám fede 100 milionů džimů. Někoho si vyberu, možná bude skoro štěstí, který vám ukážu. Jo. A budem to ještě promýšlet, fakt dám 116 milionů džimů dám fere. Jo, můžete mi za to něco dát, nějaký třeba do dětíček, ale to by se mi docela fakt hodilo. Jo. A hlavně dostane to ten,
kdo už u mě odběr má, jo. Vám jenom oznamuju, nikdo jiný to jinak nebude mít. Jo, musíte si trošku na tom dát i záležet, musíte mít odběr u mě, napsat váš link do komentářů, jo. A já vám prostě dám 16 milionů prostě gemů v hře. Jo? A chci se o tom trochu popovídat, protože fakt já když a kdybyste se mi třeba ptali, jak se farmí takový, tak nejlepší asi metoda je prostě si jít do hacker portálu, jo. Tady prostě jít, dát si svoji nejlepší partu a takhle posílat petro a máte to hnedka. Jako fakt se mi to pak trošku seká, omlouvám se, kdyby se mi to sekalo, protože fakt jako na úplně nejlepší počítač. Webku ještě budu natáčet, protože to až jenom později, jenom to tak říkám, prostě vás na to tak upozorním. Jenom. A fakt takhle tady tou metodou prostě já tady třeba takhle farmím pak dost dlouho, že se mi to je seká, prostě jo, jenom stačí prostě klikat a máte to prostě všechno úplně pohoda. Máte hnedka nafarmení trilony. Jo, fakt, jako tady to je nejlepší asi metoda. Nebo jestli prostě máte nějaký kamarády a jo. Tak a mají prostě aspoň tady prostě dobrý petit fakt dost. Ty Pixel Demon nejlíp. Mají aspoň 12 partie, tak vám to určitě vyplatí, prostě půjdete sem a ničíte, jenom můžete mít i nějaký hůř, protože to je úplně jedno. Jo, já tuhle často sám zničím docela dobrou dobu, ale já kdyby se byl takový blbec, tak už no a takhle to jak vypadá, že já ničím tu často, jo. Fakt mi můžete napsat do komentářů, budu dávat těch 100 milionů, že mu prostě fré. Bude mi fakt zaplutý komentáře, jo. Fakt byla to soutěž prostě. Máte se na to cvičit jako jeden 100 milionů, jo. Můžete se za to koupit nějakýho Pixel Demona. A kdybyste se ode mě chtěli koupit jednoho Pixel Demona, tak bude stát i 100 milionů, jo. Každý jeden rybu Pixel Demon bude stát 100 milionů. Vás ještě upozorňuju, že to takhle bude fakt. A ještě, když máte ještě víc jako kamarádů, fakt. No, teď to už můžete zvládnout hnedka. Protože tady můžete jít rychle zo Steampunk chestu, která se moc nevyplatí, protože z toho vám třeba padá jenom jeden lootback. A když má za kamarád, tak ničíte rychle a pak máte úplně přelogováno, ale vyplatí se vám pořád ničit tak ten čas nebo u toho hacker portálu, jo. A vysvětlení, jak otvírat prostě vajíčka. A my vám skoro ani neumím, ale prostě nejbukojený. Tak to můžete teleportovat prostě do pixelu, dát si vymazání petů, takhle nějak, třeba jak to máte rádi. Tak, pak tohle připravíte. Pak soutlokejvka. Že se tady dáte autoklikra, já nechci u toho strávit milion času, fakt. Pak
do toho. Prostě a máte postaráno. Úplně duše. A pro tento video to bude všechno, já se ještě budu nechat farmit a pro tento video to bude jo, všechno a jenom jsem fakt chtěl říct, že bude soutěž o těch 116 milionů gemů. Takže čau.